Tak dobrý den, dobré odpoledne. Taková nelehká pozice po obědě vás teďka úplně nedorazit, neuspat, tak já se pokusím vás trochu držet při životě slibem, že na konci mojí prezentace možná bude živá ukázka. To se vždycky něco pokazí a všichni jsou z toho děsně pobaveni. Titul mojí prezentace, celý název by měl být Nelehká cesta moje ID ke statusu kvalifikovaného systému elektronické identifikace podle zákona o elektronické identifikaci. Ale jak vidíte, fond naší korporátní šablony, to by se tam nevešlo, tak zkráceně vlastně titulek mojí prezentace je asi moje ID a NIA. To je vlastně to, o čem celá ta prezentace bude. Kdo jste byl na mojí loňské přednášce, kde jsem prezentoval nějaký status update o moje ID, tak tam jsem tomuto tématu věnoval jeden slide, tak teď celému tomuto tématu budu věnovat 20 slideů a budeme si povídat o tom, co to vlastně znamená stát se tím kvalifikovaným systémem a postupně se budeme zanořovat do všech podmínek, které my musíme vlastně jako provozovatel identitního systému splnit a jestli se teda na konci vynoříme, tak si ukážeme, v jakém jsme aktuálním stavu. Nejdřív teda takové opáčko terminologií. Možná, kdo jste byl hodně pozorný, tak jste si všimnul, že já jsem uváděl titulku kvalifikovaný systém, ale v tištěných prezentacích máte, v tištěných materiálech k programu máte kvalifikovaný poskytovatel. To je proto, že ty termíny se pletou a u mě samotnému se stalo, že když jsem posílal kolegům titulek prezentace, tak jsem to splet. Takže kvalifikovaný poskytovatel podle zákona, to je vlastně ta online služba, která nabízí nějakou službu veřejnosti. A je to vlastně taková služba, která umožňuje nějakou formu elektronické identifikace a totožnost, ověřování totožností nařizuje zákon. Kvalifikovaný správce, to je státní orgán nebo případně akreditovaná osoba, která provozuje ten kvalifikovaný systém, to znamená, to by byl třeba CZNIC. A kvalifikovaný systém, to je vlastně jakoby potenciálně moje ID, to je to vlastně, o čem mluvíme. Ještě poslední termín, který se tam bude vyskytovat, je národní bod, to je vlastně ta NIA, to je ta brána, to vlastně národní gateway taková, která zprostředkovává funkcionalitu té elektronické identifikace. Vlastně v tuto chvíli tady jsou odkazy na seznam všech kvalifikovaných poskytovatelů. Je jich zhruba asi 40 v tuto chvíli. Myslím, tak polovina z nich jsou nějaké portály měst, obcí, krajů a podobně. A jsou tam i nějaké služby, které se dají reálně použít, jako e-recepty, vlastně registr vozidel, katalog katastr nemovitostí a podobně. Podobně kvalifikovaný systém, to znamená, to jsou ty identity provideri, kteří tam jsou napojení na to, tak ty jsou zatím dva, jsou to ty naše e-občanky a je to systém takzvaného uživatelského jména, hesla a SMS, to znamená určitá dvoufaktorová autentizace s použitím telefonu. Zatím nikdo jiný se vlastně do toho systému nezapojil. Toto se možná celé trochu změní, jenom krátce odbočím k připravovanému zákonu o bankách, vlastně, který připravuje zhruba bankovní identitu. Ten by měl vlastně umožnit, aby ten kvalifikovaný systém byly bankovní systémy. Z mého pohledu obsahuje dva trochu kontroverzní body, bych řekl. První z nich je, že vlastně oni trochu podle mě spadají do tohoto katalogu, do tohoto první kategorie, to znamená, měli by se stát kvalifikovaným poskytovateli a oni se v tom zákoně z toho trochu vylučují, takže asi by, kdo by čekal, že tady ten zákon elektronické identifikaci umožní, aby jsme se elektronickými účankama přihlašovali do banky, tak ten zákon to trochu relativizuje a není to tak jasné. A druhá taková kontroverzní věc, že oni sami sebe definují jako specifikovaný kvalifikovaný systém, který nebude muset poskytovat službu všem kvalifikovaným poskytovatelům, ale jenom některým. Což jako jsou věci, které mi přijdou neúplně ideální, ale uvidíme, jak se teď je ten zákon v poslanecké sněmovně, takže uvidíme, jak se to celé bude vyvíjet.
Jaké jsou požadavky na ten kvalifikovaný systém? Tak kromě takových těch obecných pojištění odpovědnosti, zpracování plánu ukončení činnosti, prokázání bezúhonnosti, jsou tam dvě vlastně základní požadavky. To znamená, my musíme prokázat, že umíme komunikovat s tou NIO a musí být potvrzeno, že ten náš prostředek splňuje technické standardy Evropské unie, to znamená řízení eIDAS. Toto první potvrzení vlastně vydává správa základních registrů na základě nějakého posouzení a to druhé vydává akreditační orgán nebo akreditační společnost. V tuto chvíli jsou na českém trhu dvě, elektrotechnický zkušební ústav EZU a druhá myslím je Taylor & Cox, takže si musíme vybrat jedno z těch dvou, vlastně, který nám pak posoudí, jestli splňujeme všechny ty vlastně požadavky. Co se týká toho prvního požadavku, znamená napojení na NIO, tak tam jsou dva základní body. První je vlastně implementace APINIA, které zajistí vlastně to stotožnění toho účtu Moje ID vlastně s identitou v základních registrech. Propojí to a vlastně vymění se nějaký jednoznačný identifikátor, který se pak bude dál používat. A to druhá část je vlastně napojení přes SAML protokol v roli identity providera, přes který prochází potom každá transakce při vlastním přihlášení. Tak, když se posuneme dál, jedna z dalších povinností je, že vlastně musíme vést evidenci vydaných prostředků. To znamená, tady je ze zákona vyjmenovaná celá sada údajů, kterými musíme držet, to základní jméno, příjmení držitele, adresa trvalého pobytu, o tom rozhodně a další. Co je podstatné, že v zákoně je dáno, že my tuto evidenci musíme vést, my vlastně jakoby vedem, protože ty údaje držíme a zároveň NIA bude, a jakmile se některý z těchto údajů změní, tak Národní bod má povinnost nás o této změně upozornit. To znamená, my máme možnost aktualizovat si údaje ze základních registrů vlastně v této naší evidenci, kterou si povedeme, což je poměrně zajímavý způsob, jak synchronizovat databázi vlastně informací o uživatelích s reálným stavem. Co se týká toho API, toho národního bodu TINY, tak tam je nějakých 6 funkcí. Základní funkce hlavní to stotožnění, to znamená, vychází z toho, že my tam pošleme jméno, příjmení, datum narození a zpátky dostaneme nějaký ten jednoznačný identifikátor, který pak budeme dál používat. Další API umožňují jako v případě zrušit, v případě, že někdo ztratí prostředek, tak to změnit. Jsou tady právě dvě zpětné funkce, kdy zjišťujeme vlastně, jestli nedošlo k zneplatění toho identifikátoru ze strany národního bodu, případně jestli právě tady nedošlo ke změně nějakých údajů toho uživatele. Tady otázka je samozřejmě stabilita toho API. Například z začátku nám bylo řečeno, že ty zneplatněné pseudonymy asi nemáme používat, protože od začátku letošního roku se to celé posune jakoby do té jedné notifikace toho IDP, což dává smysl, aby jsme ty změny jakoby konzumovali nějakým pol způsobem na jednom místě. To se zatím nestalo, takže vlastně uvidíme, jestli se ta změna, ani nevíme, jestli se teď někdy chystá, nebo zatím nechystá, bo zatím to vypadá, že asi se nechystá, takže implementujeme API proti takto vlastně klientskou část proti takovému API. Největší úskalí, který jsme při implementaci té naší klientské části měli, že vlastně celá ta serverová část je postavená na Microsoftových technologiích, postavených vlastně nad standardem VS Federation a vlastně na frameworku, který se jmenuje Windows Communication Foundation, VCF. Jedna z zajímavých vlastností tohoto vlastně volání frameworku, že vlastně každý to volání jakoby té jedné konkrétní funkce musí vlastně v sobě obsahuje 3 volání. To znamená, my jsme obdrželi nějaký TLS klientský certifikát, kterým se máme vlastně autentizovat. My ho prvním voláním musíme vyměnit za první autentizační token, druhým voláním ho musíme vyměnit za druhý autentizační token a teprve třetím voláním vlastně můžeme zavolat tu konkrétní službu. Takže je to poměrně jako strukturované a jako zdlouhavé, než vlastně tu konkrétní službu vlastně toho rozhraní zmíněného tady na tomto slajdu jako provedeme. Ale jsou tam vlastně horší problémy, které jsme museli zdolávat. Dlouho se nám nedařilo probovat vlastně vůbec, aby to přijímalo nějaké naše požadavky. Po nějaké komunikaci vlastně s provozovateli té serverové strany jsme zjistili, že tam jsou problémy například, že ta NIA vlastně odmítá validně podepsané XML,
v případě, že obsahuje ta část, která se hashuje vlastně konce řádku. Takže jsme museli odstranit všechny konce řádku a pak už to ten systém přijmul. Další problém, očekávané pořadí elementů. Přestože vlastně to pořadí je dané nějakou XML specifikací, nějakým XSD dokumentem, který definuje tu strukturu, a v této specifikaci žádné pořadí není dané, tak vlastně NIA má nějaké interní pořadí, které je třeba dodržet, jinak to taky vlastně odmítne. Některé standardy nejsou implementovány úplně jenom částečně a vlastně naše klientská aplikace, kterou používáme, používala některou část, kterou se očekává, že by měla být implementovaná, ale nebyla, takže jsme museli zase předělat to, aby vlastně způsob vlastně šifrování, který my jsme použili, aby byl kompatibilní s jejich NIA předefinovala některé standardní datové typy, to znamená opět standardní aplikace nebo standardní klientská knihovna s tím nedokáže jakoby komunikovat s serverem. Většina jakoby informace ze strany Microsoftu je, že ty problémy jsou tak hluboko v .NET frameworku, že není možné jednoduše odstranit a my jsme tady malý trh na to, aby jsme přesvědčili jako tak velký moloch, aby něco takového změnil, takže zatím jako akceptujeme to a vlastně my jsme vlastně vytvořili klientskou aplikaci, která všechny tyhle ty, nebo klientskou knihovnu, která všechny tyhle ty workaroundy v sobě implementuje. Je otázka, jak dlouho se nám to bude dařit držet, provozovat, protože s každou změnou vlastně té knihovny ZIP, na kterou my stavíme, zase musíme ty naše peče aplikovat a bude to poměrně složité. Nicméně tu naši knihovnu jsme zveřejnili jako open source, takže kdokoliv další může použít. Co se týká toho napojení vlastně SAML protokol, tak moje ID SAML protokol umí poměrně dlouho. Tam to napojení bylo celkem jednoduché. Vlastně metadata NIA se načtou do moje ID jako standardní service provider, který komunikuje protokolem SAML. Dochází tam vlastně k výměně jednoho jediného atributu, to je ten jednoznačný identifikátor, přes který potom dojde ke ztotožnění v základních registrech a NIA si vytáhne všechny údaje, které pak předává těm službám přímo ze základních registrů. Jediný větší problém, který jsme řešili, byl algoritmus podpisu. My všude používáme v SAML komunikaci, v EduID, ve všech SAML vlastně klientama RSA SH 512, ale bohužel tento algoritmus podpisu NIA nepodporuje, takže jsme tam museli snížit na RSA SH 256. Tam to s nima diskutujeme, Microsoft poslal nějaký patch, který se teď testuje, který by to vlastně umožnil podporu i těchto dalších algoritmů a to jsme zatím ještě neskoušeli ty odpovědi vlastně šifrovat. Tam čekám trochu, že by taky mohly nastat nějaké problémy. Tak, to byla ta část vlastně napojení na API, kterou musíme implementovat u nás a druhá část jsou vlastní podmínky nařízení eIDAS. Tam se vlastně zákon odkazuje na existující prováděcí nařízení, na nějaké návody. Ministerstvo vnitra vydalo dokument, který se označuje DKP-IDIP, což je souhrn všech vlastně těch předchozích dokumentů v angličtině, v češtině, kde definuje ty požadavky. Týkají se hlavně vlastně něčeho, co se říká úroveň záruky, protože každý autentizační prostředek může definovat buď nízkou, střední, značnou nebo vysokou úroveň záruky. A zase jedná o určitou kombinaci síly toho autentizačního prostředku a nějakého ověření totožnosti. Tady vidíte, že třeba na tu nízkou stačí nějaká jednofaktorová, na značnou už musí být dvoufaktorová. Na tu nejvyšší úroveň musí být dvoufaktorová autentizace, která odolá útočníkovi s vysokým potenciálem. To je takový zajímavý termín, jako který není jasný, záleží na tom, jak si ho kdo vyloží, ale budiš a musí tam být nějaké fyzické ověření totožnosti. Vlastně trochu odbočím k moje ID. Možná jste zaznamenali, že my jsme v letošním roce spustili ověřování už totožnosti vlastně uživatelů na checkpointech, což je strašně zajímavá vlastnost, která je definovaná zákonem. Zákon o základních registrech vlastně říká, že systém základních registrů musí umožnit provádět vlastně toto ověření totožnosti. A funguje to tak, že kdokoliv chce udělat to ověření totožnosti, tak přijde k nám. My mu vygenerujeme nějaký unikátní identifikátor, on s ním pak jde na checkpoint, je to vlastně zdarma na 7000 místech po celé zemi. Tam přidá ten identifikátor spolu s, vlastně s ověřením té totožnosti a nám pak ten identifikátor spolu s údaji té osoby přijde zpětně datovou schránkou do Cizinicu se všema vlastně údajema. Takže tam jako dochází krásný jako
mechanismu ověření totožnosti, který je asi úplně zadarmo. A je zajímavý, že to využívají zatím asi jenom, já nevím, 10 nebo 15 je tam datových schránek nebo subjektů zaregistrovaných, což je vidět vlastně na tomto odkazu, kde je popis té služby. Co je pro nás podstatný, je tady ten bod, že my vlastně získáme přesnou totožnost z registru obyvatel. To znamená, v tom předchozím bodu jsem zmiňoval, že my pak musíme provést nějaké stotožnění a poslat tam údaje toho uživatele. A takhle my ty údaje máme přesně, jak jsou v základní registrech, takže nemusíme řešit nějaká malá velká písmena, mezery, problémy ve formátování. Takhle přesně víme, že když tam pošleme ty data, které tímhle způsobem získáme, takže pokud ta osoba existuje, tak k tomu zmačování dojde. A druhý je, že vlastně to je strašně silný ověření totožnosti, protože na tom checkpointu si de facto můžete zřídit datovou schránku, ze kterou získáte, vlastně můžete dělat cokoliv, můžete prodat firmu, jo, jako kdyby se řeklo, že tohleto totožnění jako je možný snadno prolomit, tak vlastně celý jako systém datových schránek jako trochu postrádá smysl. To znamená, je to poměrně silný ověření totožnosti. Úzký hrdlo tohoto ověřování je vlastně obsluha checkpointů. Tam prostě narážíme na to, že určitý procento tam neprojde. Je třeba vyplnit nějaký formulář, který sice obsahuje jenom 5 polí, ale stejně nám dorazí odpověď datové schránce, kde něco chybí, co tam se nepodařilo vyplnit a podobně. Vůbec ideálním řešením, co jsme si představili, bylo, kdyby my jsme vytiskli tomu uživateli nějaký QR kód, které ta obsluha by si načetla a vyplnilo by to v tom formuláři a bylo by to hotovo. A to zatím bohužel nefunguje. Snažíme se nějak diskutovat s provozovateli, jestli by třeba nešlo rozšířit, zatím to je spíš hudba budoucnosti. A trochu problém je vytvoření vlastně testovacích identit, protože se tady jedná o dva systémy, základní registry a datové schránky. To jsou systémy, které nejsou nějak moc propojené a i když si můžete vytvořit snadno datovou schránku testovací, tak nejde moc snadno vytvořit identitu v základních registrech testovací, která by na tu datovou schránku třeba byla propojená. Překvapivě jakoby je to poměrně populární, u nás už od toho března vlastně přes 300 validací tímto způsobem proběhlo. No a druhý bod vlastně, my jsme teďka v říjnu spustili dvoufaktorovou autentizaci přes standard FIDO 2, což je, troufám si říct, jeden z nejmodernějších trendů v oblasti autentizace ve webovém prostředí, a který využívá vlastně asymetrické kryptografie, kdy máte k dispozici nějaký token, na kterém je uložený privátní klíč, který by z toho neměl jít dostat. A ten můžete použít vlastně pro párování s veřejným klíčem, který je uložený vlastně na straně té služby. Je podporován prakticky ve všech prohlížečích. Včera dokonce vyšel nový iOS, kde už to je i v Safari, takže to už je co říct. A problém možná trochu je nízká dostupnost těch tokenů, přestože existuje spousta webových shopů, kde si je můžete pořídit, tak třeba na Alze nebo na CZC, tam je snad jeden poměrně drahé zařízení, ale předpokládám, že to se v budoucnosti může změnit. My jsme to teda spustili v říjnu, zatím sbíráme nějaké zkušenosti, lidi, kdo to používají, nám píšou na blog zkušenosti, takže za to jsme samozřejmě vděční a my na základě toho ještě se zamyslíme nad tím, jak bychom to měli možná udělat jinak. Co je podstatné, že vlastně FIDO Aliance, což je organizace, která zastřešuje vlastně celou tuto technologii, vydává certifikace na tyto zařízení. To znamená, my jsme schopni se odkázat na certifikaci, která je uložená v tom zařízení, jakou to splňuje úroveň té certifikace. L1, L2, L3. Druhý problém je, že vlastně na webových stránkách, kde se o té certifikaci píšou, že tu úroveň L2 v tuto chvíli splňuje asi jenom dva produkty, tu úroveň L1, tam je asi 50 produktů, což je poměrně dobrý, a tu úroveň L3 zatím nesplňuje nic. Takže, ale sami říkají, že je to jakoby poměrně nová věc, takže tam se dá předpokládat, že se to nějakým způsobem bude vyvíjet. A my jsme to teďka potřebovali nějakým způsobem svázat, tu autentizaci a to ověření totožnosti, a jediná možnost, která jako nějakým způsobem nám toto umožňuje, je, že my vlastně v momentě, kdy si ten člověk připojí nebo vytvoří ten autentizační prostředek, ten druhý faktor, tak my mu vygenerujeme ten unikátní identifikátor a pošleme ho na ten checkpoint, aby došlo k tomu ověření totožnosti. Protože jedině v tenhle ten moment my víme, že držitelem toho tokenu je ta oprávněná osoba. Což je trochu smutný v tom, že vlastně žádná nějaká validace prováděná v minulosti nestačí. Prostě jakoby my nemáme možnost
jak prostě ze zákona potřebujeme ověřit toho držitele toho tokenu. To znamená, je to trochu nevýhoda, že bude muset po každý ten člověk jít na ten checkpoint v případě, že se chce připojit, ale to asi jinak nejde. A teď teda bych přistoupil k té krátké ukázce, co máme teďka vlastně na našem jako testovacím prostředí hotovo. Je to testovací prostředí, to znamená, může se stát, že to neprojde. Je to testovací prostředí napojené na testovací prostředí vlastně NIE, takže tam může být zádrha někde tam. Já jsem teďka vlastně na stránce, kde se jako zakládá moje ID účet, tak já tady dám nějakou testovací identitu. Jsou tak malý blechy na tu dálku, je to bude zajímavý. Jo. Tak, tady něco vyplním. 3, 4, 5, 6, nějakou ulici, město. A? Tak už to tady běží dlouho, tak to musím provést ještě jednou. Máme hodně času. No, tak tady vlastně se zadávají piny, kdo jste zakládal moje ID, tak si tím prošel. Tady na tom testovacím prostředí stačí zadat 8 jedniček a 8 dvojek. A tady si zadám nějaké heslo. Tak a teď jsem vlastně v moje ID a teď to nastavení vlastně toho týny si představujeme, že by asi probíhalo tak, že by v stávce nastavení bylo propojení na státní správu. V tuto chvíli vlastně počítáme s tou autentizací FIDO, takže já si vlastně musím nastavit to FIDO. Tady je nějaký popis, čem to slouží. Teď mě to vynutí tady ťuknout na tlačítko na moje vlastně YubiKey a znovu zadat heslo pro potvrzení, že to jsem opravdu já. Tak v momentě, kdy jsem si zadal to FIDO, tak teď si můžu jako nastavit už tu NIU. Tady to popisuje, co se bude dít. To znamená, že na další stránce mi to vytiskne kód, se kterým mám jít na checkpoint. Takže jo, ještě vlastně mi to teda vyžaduje znovu, abych se autentizoval, že opravdu jsem to já s tím autentikátorem. Tak a tohle je vlastně stránka, kterou si užitel vytiskne, ze kterou je na checkpoint a to hlavní informace zde obsažená je tenhle ten kód, který musíme nějak dostat zpátky. Ale tady to teďka přeskočím celou tu cestu na checkpoint, to by trvalo dlouho. A jestli pustím takový skriptík, který vlastně toto... Toto vlastně přeskočí. A tak teď se vlastně se nám vrátilo zpátky, ta informace o té validaci, ztotožnilo se to a já teďka vlastně můžu ještě jednou potvrdit vlastně, že jsem to opravdu já. A teď vlastně probíhá ta komunikace s tou NIO. Tady to někdy trvá 2-3 minuty, bohužel, a někdy to ani neprojde. Já jsem si psal s lidma z Nakitu, vlastně, že tam je nějaký problém na tom, jejich prostředí a oni říkali, že o tom ví a že to řeší a že to je mimo jejich síť a že na tom pracujou. Tak jenom tady chviličku budu sledovat, co se děje jakoby z logu moje ID, jestli to probíhá nebo neprobíhá. Zatím to probíhá. Teď to poslalo vlastně tu SOAP zprávu na zprávu základních registrů. Přišla první odpověď, druhá odpověď, třetí zpráva, přišla třetí odpověď, tak to by to mohlo jako doběhnout. A tak to doběhlo. Takže vlastně a to je hotovo. Vlastně teďka vlastně mám takhle spárovaný účet s NIO a já teďka vyzkouším vlastně to přihlášení
Protože my kromě toho, že se snažíme o nějaké napojení do NIA s pohledem moje ID, tak provozujeme Národní uzel pro přeshraniční autentizaci, tak já se teďka pokusím vlastně připojit ke švédské službě testovací vlastně přes vlastně ten eIDAS uzel. A ten eIDAS uzel skončí na NIA, kde tady vlastně je vidět, že je tady už jako napojený jako moje ID, jako jeden z možností jako identity providera. Tak já tady vlastně, teď jsem se na stránce moje ID, tak já tady zadám vlastně to heslo. Teď zase musím ťuknout na YubiKey. A YubiKey je zaseklý. To je pravda, že to se jako v tom Firefoxu občas stane. Zkusím, co se stane, když tady dám cancel a vybudím to znova. Tak, a teď se to celé, jo, už to prošlo. Takže vlastně teď jsem se přihlásil přes tu YubiKey a vlastně dokončím tu autentizaci. Vlastně on to zase, jakoby se to vrátí teďka, teď se to vlastně vrací z moje ID zpátky na NIA. Tak uvidíme, jestli NIA bude odpovídat. Ano, tady je možný si nějak zobrazit údaje. Tady byl jsem stotožen jako nějaký Karel Redrich. Souhlasím s předáním údajů do zahraničí a teď to přeskáče přes ten eIDAS uzel vlastně na tu zahraniční službu a jsem vlastně zase jako ve Švédsku s tou identitou. Tak, a to je vlastně všechno. Ještě teda poslední slide, závěrečný. Kde teda teďka jsme? My aktuálně bojujeme s tím, že dokážeme stotožnit libovolnou osobu, která nemá v sobě diakritiku, což je trochu omezující v našem případě. A to znamená, když tam pošleme cokoliv s áčkama, čárkama, tak to nedokážeme stotožnit. A jsme zkusili všechno možné a zatím jakoby, já si trochu myslím, že vzhledem tomu Microsoftu, že tam bude nějaký problém kódování nebo něco takového, ale čekáme na pomoc na kitu. Tam je prostě problém, že mu už třeba čekáme 14 dní, 3 týdny a zatím jako nemáme žádnou zpětnou vazbu. Oni jsou teďka v nějakém režimu testování nějakého releaseu a nemůžou moc rychle reagovat. Druhý problém, který řešíme, my si myslíme, že celý tento koncept by splňoval vlastně tu nejvyšší úroveň záruky. Nicméně ten dokument, který vlastně zveřejnil ministerstvo vnitra, tak to neumožňuje, protože tam je požadavek na kontrolu dvou dokladů. Když to na tom checkpointu se kontroluje jenom jeden. My s nimi jako vyjednáváme a myslíme si, že by to mělo, máme nějaké informace, že by mohli ten dokument změnit a rozšířit ho o tu ověřování na těch checkpointech i na tu úroveň nejvyšší. Poslední bod vlastně je, nevíme, jestli stačí, jaká ta úroveň té certifikace bude stačit. L1, L2, L3, to by byl problém, protože takový zařízení neexistuje, takže to taky ještě uvidíme. Minimálně plánujeme to, když tak akreditovat na tu úroveň střední, tam bychom zase třeba nepotřebovali vůbec žádnou certifikaci, nebo bychom mohli použít MyID autentikátor nebo vlastně OTP. Tak, to je aktuální stav, je vidět, že jsme v nějakém procesu, který úplně jehož konec úplně nezávisí na nás, bojujeme na několika frontách, ale já doufám, že snad někdy v brzkých příštích měsících by to už snad mohlo klapnout. Takže já vám děkuju za pozornost a odpovím případně vaše dotazy. Máte nějakou statistiku, kde se moje ID použilo? Kde se moje ID použilo? No, jako my z našich systému víme, že existuje zhruba 1000 služeb, které už to mají nastavené. My máme vlastně takové dva modely. Jeden model je bez smlouvy, kde kdokoliv si to může okamžitě zapnout. A druhý model je se smlouvou, to znamená, která služba s náma podepíše smlouvu, tak zaplatí, myslím, 1000 korun ročně. A my ji navíc přidáme ještě informace o stupni ověření. Tam víme, že těch smluv máme asi 400, to znamená, jsou to prostě stovky služeb, kde je to možné použít, možná až tisícovky. Jestli jsem pochopil tu otázku správně. Tak. Jiné dotazy nejsou? Jestli dotazy nejsou, tak děkuji za prezentaci.